Takže ahoj, jsou další videa a dneska to je opět, no prostě nějaký věci si zahrajeme a jsme se do Craftmania, jak to máte tady v tomhle rohu, takhle tady máte napsáno Craftmania. Jinak tady jsou všechny instrukce, jako tady novinky, Building Battle, plugin, tady nějaký připojeno a má to svoje internetové stránky, takže internetové stránky jsou www.craftmania.cz a my bychom šli na Building Battle, to je novinka, jo, články, OK. Tak já tam jdu, OK. A tahle hra spočívá v tom, že dostanete přiměřený čas a budete muset prostě postavit to, co vám zadají. A počkat, já se tady jo, takhle to je. Takhle zmenším, aby nás to nerušilo, jinak písmo uvidíte, co píšu. A jinak prostě takhle budete mít kreativ. Počkej, what? Jo, OK, takže už je 11. Jinak asi vás, no, ty zvuky, jako když jsem tady sám to, tak to je dobré. To bych když tak mohl jakoby natáčet, prostě, že mě uvidíte. A jinak můj skin. Aha, no tak skin teďka neřešíme a monitor. Tak ten neumím. Což je potřebuju ten, jak se to jmenuje. Černou vlnu, kde je? Tady. Ne, tak nechci, to je jedno. Prostě, co to potřebuju, ještě, grey třeba. Ne, nechci stack, já na to jenom kliknu. What the fuck. To je jedno. To je hlavně, že jedno, že budeme stavět, takže what? Takže jenom stavět. A teď počkej, já to opíšu o mýho kompu. Tak. Počkej, ne, on to má netečkat. Já to musím. To je ten blok, který prostě není, já nevím kde. Takže bez něj to nemůžu postavit. Já mám to už, jo. Ne. Taky ne. Takže asi takhle by to mohlo být vysoký. No, ono to by spíš jako jí. Počkej, dáme tam značku Apple. Bude to Apple monitor. Nevím, jakou dílku, prostě to dělám tak, že a tenhle server je jako na ORGšky, takže tenhle server je na 1.8.8. Jo je, takže je dobré. A tady dělám takhle tohle. Jenom 3 minuty, maky. Dobré. Doufám, že mi dáte odběr, protože tohle, to úplně tyho moc daleko, já tady nemůžu tyho stavět, what the fuck. Já jsem jako moc, neumím ani jako moc stavět, takže je spíš moje tyho, že neumím stavět. Takže to jinak neudám. Tam je jenom monitor, že jo, no. Takhle vypadá, ne. Ale jinak takhle tyho komp nemám. Vím, že můj komp jako má tyho zapínání, ale počkej, já vím, co tam ještě dám. A tady ještě počkat, kde má být to. Tak, OK, tak dostanu určitě to nejhnusnější. Takhle se to nejlepší.
musím teď počkej, kolik to je bloků tady od toho. 1, 2, 3, 4, 5. Takže 1, 2, 3, 4, 5. Takže tohle uříznu. Ničit, to mi jde. A stavět, to mi taky nejde. Takže OK. Hop, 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 hop. Aha, takže ups. Hop. Teďka. To je taky blbě. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aha, no. Teďka to je 1, 2, 3, 4, 5 a tady 1, 2, 3, 4, 5. OK, tak tohle je monitor bed, jo. Udělám nějak ještě, uděláme ještě nějaký. Jdeme ručně, jo. Takže udělám třeba tady nějaký kabely zezadu. Třeba tady 20 kabel. Tady 20 kabel, ale počkej, já vím, co udělám. Tady udělám zásuvku. To nikdo nebude mít. Zásuvku. Takže vlastně já udělám. No tak ne. Takže. Jednou watt. Jako on si pokoušel Minecraft, protože mi dal normální trávu z Minecraftu. OK, dávám mu, no. Já jsem nehodil. Sakra. Tak tomuhle dávám dobrý. OK. Co se zadu? Tak tohle dávám. Ne! No, tak budem dobrý. Taky. Jako předtím. Jako co blije? Jo, to je tam ta hra. OK. Hej, tak tenhle to udělal úplně epicky, tomuhle dám legendary. Legendary. Minecraft. Vana. Jednou watt. Hele, sasalík. Tak já mu dávám dobrý. Nebo co jsem mu dal? I tak tenhle, no tak tomuhle dávám dobrý. No, epic, no, protože ono to jako dalo práci, no, tyjo. Filipka. Nedodělaný, ale jinak by to bylo hezky. Já mu dávám ok, jako. Snažil se ten stůl jako to. Stůl dal práci, no. Hlavně já, ty Natka. Jo, hele, to jsem viděl na spawně. Jedno okýnko nedodělaný, no, tak já dám jí dobrý. To mám až tak moc přísný. Ten má, co? Nejden nám tady udělal i tyho posazený. Minecraft, jo, epic. Jo, já sedím v první řadě, já jsem totiž malej, já jsem panda. Monospin, dejte mi rychle všichni legendary. Dělej, všichni legendary, cože? Ona mi dává půl. Ne, on mi taky dává půl. Ježiši, on mi dává půl. Ne! Já nic nevidím. To je počítač už jako. To už je i počítač. To je počítač. Já jsem... Promiňte za lagy, takový trochu malý lagy. No, dávám tohle. To už je jakoby, no, nevím co jako tohle. To je, takže kdo jsem, já jsem na 11. Si děláte. Ajaj. No. Tak jsme to pro